z Blue Mineru. A momentálně jsem na spawně. Ano, vím, že jsem nenatáčel, že jak jsem získal vlastně celou tuhle výbavu. Já vím, jsem to na to troška zameškal, no, neměl jsem na to čas. Jinak tady mám shop na dřeva. Jsem získával od skyně, ale nějaký jsem si nechal na video. Ty vyjde hnedka po tady tom videjku, který je jenom informační, co jsem urobil na Bubble Mineru. Na Double Miner. To jsem od skyně udělal, protože v realitě ty dřeva mi zabraly asi přes 3 hodiny hrání. Jo, jinak momentálně teď stavím tu dálnici, takže jsem na spawně. No. Jo, tady se mi povedlo prostě rozjet tu dálnici, ale tohle ještě budu muset dodělávat. Tady je Mansion, tam jsem byl, v skyně jsme tam byli se statusem, že status bývá se mnou a já jsem troška tady vyhladil ten spawn, protože že má bavilo prostě něco, prostě tady prostě to. Podívejte kam jsem já ještě jel. Podívejte kam až to vede, kámo. Koukejte na to. Kámo, já jsem tady jel úplně až sem k tomu černému bájemu. Sem. Jo, tady je černý bájem. Takže potřebujeme jo, jinak tady teleportování je povoleno, no. Já tady ty hlavně beru na spawn, protože se mi líbí, jak vypadají. To tady málo, ale to vydrží. Něco. Jo, tady prostě tohle potřebujeme na spawn prostě. Takže to jinak se snažil jako
snažil jsem se točit videjka z Blue Miner, no, ale jako chtěl jsem, točil jsem video z Nedru, ale to nevyjde, protože jsem si toho všimnul až po konci toho eventu, že se mi to vůbec nenahrávalo. Vůbec. Takže nevím, co se stalo, ale prostě to, ale ještě si zajdem pro Raspberries, ale to já strihnem, protože tady to Raspberries ty jsou tajný na Blue Miner. Co to je? Fialový dřevo? Jo, jinak tady jsou mladí, kteří prostě byli na miner, no. A já se jdu podívat teda na... Tak, kde máme bejsku se statusem. Tady budete vidět ještě nějakou farmu, kterou budeme ještě vymýšlet statusem, protože kámo, a to jdeme hnedka zasadit. Takže já jsem mojí bejsky samozřejmě jsem chtěl vám ukázat nějaký dálnice, který jsem budoval obskyně a asi se vydáme prostě podívat se na dálnice, který jsem měl obskyně urobil a já ještě tady klidím toto a toto se bude hodit právě na ten spawn, protože
Prvá dálnice, kterou jsem vybudoval, je na spawn. Dálnice tady vede jenom kousek od mojí bejsky. Mojí bejsce. Jo. Takže jinak tak. Jo, tady už jste viděli vlastně spawn, to nemusím tady ukazovat. A tady ta dálnice vede Kokesovi na objednávku byla. Kámo, víte kolik hodin jsem jí staval? Si nevíte, ale kámo, hlavně, že je to tady osvětlený, protože kámo, tady jsem to právě chtěl mít to osvětlený, protože no, tady je Kokosova bejska. Je taky na sebe je aktivní, ale moc ne teď už zase. A byl to aktivní. Má tu bejsku, takže si to urobí, tak to tady mu zůstane, ale za chvilku bude to, že budou muset zaplatit za pozemky, které oni mají. Jo, takže nemusí zaplatit za pozemky, které prostě mají na Blue Miner. Jo. Jinak na Blue Mineru prostě je ta zmínka, že to tady prostě že to moc lidí nehraje, ale je to len pro youtuberů, kteří začínají na kanále znakou to a chcou mít víc zhrnutí, tak že to jo, takže se to nerobí, no. Protože v realitě, kdybyste fakt hledali Blue Miner server, tak ho najdete jenom na té skupině jako IP, ale prostě Blue Miner není public jako server. Musíte se opýtat mě nejdřív, než si můžete na Blue Miner.
protože zároveň tady se hodně točí videjka. Já vím, já jsem nenatočil skoro nič, ale snažím se to teď napravit, tak aby nebyl průšvih, že tady nemám videjko ani jedno. Videjko samozřejmě mám, jo, takže tohle je ta dálnice, tu jižní dálnici budu ještě dodělávat, takže tu vám ukážu, až budu a samozřejmě hodinu předtím, než to budu otevírat s celým spawnem, tady se sejdeme na otevření velké dálnice. A to je tak všechno, no. Já nevím, co bych vám ještě povedal, co jsem tady robil skyně jinak. Nám se podařilo automatizovat farmu na těsto. Tatus teď vaří ty doby jídla na serveru. A já tady se snažím získávat věci prostě jo, prostě to a tady je base, jsme mohli o tom zasadit, tak. Tady blueberries mi rostou hodně veľa, takže jsem zvědavý, jak to nakonec dopadne, jo, protože jinak já jsem tady farmíme statusem a tady sklidíme to. Máme automatickou vypejkárnu. Já mu to tady dám. Já mu to tady hodím takhle, ať má připravený. Jo. Kdybych to dal takhle, tak na videjku se to bude sekat. Takže já to musím mít takhle zkrácený, takže já vám to přiblížím, jo, ve videjku. Jinak,
co budeme robit v dalším díli. Budeme robit tento koláč. Budeme robit. Bude nejzácnější prostě koláč na Blue Miner, protože kámo Blueberries se tak lehko nezískají. Jo, prostě Blueberries prostě si nezískají tak lehko. Jo, takže kámo, víte kolik v realitě diamantů to bude? Asi přes 300 dia za jeden kus. Jeden stack, kámo. Těch koláčů, kámo, budeme... Jestli to někdo koupí, tak to, kámo, tak budu bohatý, kámo. Doslova, jo. Jo, jinak jsme se tady upgradeovali na Netherite a Netherite jsme natěžili, kámo, já jsem to těžil sám, protože tatu se odešel, protože nemohl už. Ale jsou zvědavý, no. Tak jsem zvědavý, no. Nevím, co ještě vymyslíme dálej. Jinak tohle by bylo nějaký informační videjko. A já se budu těžit u té farmy. Na ten koláč. Takže zatím. Čus.